teda hrozně líbilo. Ale já budu trošku vážnější teďka v druhém kole. Hledal jsem jí všude. Někde tady bude. Hledal jsem jí i tam, kde moc často nehledám. Hledal jsem jí ve stínu pod fíky, mezi slavíky v kanceláři Tomáše Míky. Hledal jsem jí podle životního motta Carlose Gotta. Být stále mlád, to bych si přál. Hledal jsem jí v železné rudě, na vysokoškolských půdě i v zoo, kde chobotem mávalo mi sluně. Hledal jsem jí na dně sklenky, na ledě, co byl příliš tenký, nechal stopovat březí fenky, ale nenašli nic. Hledal jsem jí v očích studentky z Hořovic, jestli ona neví víc. Ptal jsem se Slovenky z Garmisch-Partenkirchenu, tvrdila, že teď je čas na změnu. Přivíral jsem oči a doufal, že mi do kroku vkročí. Ochočí mé obočí a stočí ho ve svém náručí. Hledal jsem jí v knihách, co napsal Timothy Leary, prstem dloubal do červí díry. Hledal jsem jí v náspu, v zářezu, ve strouchnivělém pařezu, v kařezu i v kařísku. Hledal jsem jí v okvětním lístku, v posteli plné písku, co donesl jsem si z bíče. Hledal jsem jí v klíčové dírce, kde nebyly klíče. Zeptal jsem se Stiflerovy matky. Neviděla jsi Davida Finche? Ten by to vědět mohl. Hledal jsem ji. Hledal. Ale hledám dál. Hledal jsem ji ve starém vechtru, ve zrnku máku spod nechtu. Hledal jsem ji na střeše světa, na dně oceánu. Brzy vstávám a uléhám kránu a hledám. Cítím, někde tu je. Hledal jsem ji na netu, křížem krážem prošel planetu. Chodil po špičkách jak baletu. Tak nebal tu raketu a pojďme přes koleno ohnout čas a nasekat mu ze všech sil, co zbude z nás. Has svou touhu. Rozpustí se. Hledal jsem jí na letenské pláni, v rajtkách žokeje váni. Ani v hospodě páni, co pí jak dáni, nedokázali mi říct, zda je k mání. Hledám ji už spoustu let a možná, že jsem se splet. Ne, někde tu musí být. Hledal jsem jí na rozhledně, v sedle, zase vedle. Hledal jsem jí mezi kapkami deště, ve svitu slunce, já rezignoval jsem na všechny životní funkce. Hledal jsem jí všude. Někde tady snad bude. Děkuju.